Milovaný, slyš mě toto ráno. Každý den začíná instrukcí z duchovní oblasti. Každé ráno nese výrok, proroctví, dekret. Pokud nevstaneš brzy, aby ses ujal zákonodárné moci, můžeš se ocitnout pod tím, co nad tebou prohlásí jiní. Job 38:12-13 říká: Dal jsi někdy rozkaz jitru ze svých dnů a ukázal svítání jeho místo, aby uchopilo konce země a bezbožní byli z ní vytřeseni? To znamená, že každé ráno musí být přikázáno a každý den uveden do souladu s božími záměry. Pokud nepřikážeš ráno, ničemní jej unesou, ale když vstaneš k modlitbě, donutíš stvoření, aby ti bylo nakloněno. Rozptýlíš rady ničemníků a postavíš se do pozice vítězství. Proto Žalm 5 říká: Hospodine, ráno uslyšíš můj hlas. Ráno ti připravím svou modlitbu a budu vyhlížet. Rána jsou brány a brány musí být otevírány klíči. Modlitba je tvůj klíč, který otevírá brány rána. Chvála je hlas, který přiměje den, aby se sklonil. Prohlášení jsou žezla, kterými vládneš nad časem. Slyš mě tedy. Člověk, který ovládne ráno, nemůže být během dne poražen. Proto když dnes ráno vstáváš, nevstáváš ledabyle. Vstáváš s mocí. Vstáváš z dekrety, vstáváš z krví Ježíše Krista jako svou zbraní. Vstáváš, aby se rozptýlil každý plán temnoty. Pozvedni svůj hlas a prohlaš: Krví Ježíše Krista přikazuj tomuto ránu, aby mi bylo nakloněno. Slovem Páně rozptyluji každý zlý plán proti svému dni. Ohněm Božím prohlašuji, že každý šíp vystřelený proti mně dnes se obrací zpět. Boží autoritou přikazuj nebesům, aby uvolnila můj podíl. Prohlašuji podle Pláče 3, 22-23. Hospodinová láska nepomíjí. Jeho soucit nikdy nekončí. Každého rána stále nová. Tvá věrnost je tak veliká. Boží čerstvé milosrdenství je nové toto ráno. Čerstvé milosrdenství pro tvou rodinu. Čerstvé milosrdenství pro tvou práci. Čerstvé milosrdenství pro tvé zdraví. Čerstvé milosrdenství pro tvůj osud. Prohlašuji podle Žalmu 30, verš 5. Pláč trvá do večera, ale s jitrem přichází plesání. Každá noční sezóna bolesti končí teď. Toto ráno ohlašuje tvou radost. Toto ráno přináší tvé svědectví. Toto ráno mění tvůj příběh. Prohlašuji podle Izajáše 54. Každé ráno probouzí mé ucho, abych slyšel jako učedník. Toto ráno jsou tvé uši otevřené. Budeš slyšet instrukce. Nebudeš chodit v chaosu a Žalm 121:6 říká: Slunce tě během dne nezasáhne ani měsíc v noci. Prorokuji ti tímto, že slunce ti dnes požehná. Země ti vydá svůj úžitek. Stvoření se sladí s tvým osudem. Prvky tohoto dne budou spolupracovat s tvým povoláním. Toto praví Duch Boží. Tento den tě nepohltí. Toto ráno se proti tobě nespikne. Nadcházející hodiny ti budou sloužit. Brány času se ti otevřou. Žádné zlo tě nepotká. Žádná rána se nepřiblíží k tvému příbytku. Teď je čas na to modlit se. Krví Ježíše Krista umlčuj každý jazyk, který se toto ráno zvedá proti mně. Ohněm Božím rozptyluj každé čarodějnické shromáždění proti mně konané o půlnoci. Boží autoritou prohlašuji, že mé jméno nebude dnes zmíněno ve zlém. Kristovou smlouvou prohlašuji, mé kroky jsou vedeny k požehnání.
Žalm 91.11 říká: On svým andělům přikáže, aby tě chránili na všech tvých cestách. Andělé se již hýbou ve tvůj prospěch. Andělé, aby tě chránili. Andělé, aby za tebe bojovali. Andělé, aby doručili tvůj podíl. Andělé, aby zajistili tvou cestu. Tímto nad tebou prorokuji. Tvé kroky jsou vedeny. Tvé stezky jsou chráněny. Tvá cesta je narovnána. Dnes nevkročíš do pasti. Dnes nepadneš do léček. Dnes nevstoupíš do ztrát. Prohlaš tedy s vírou. Toto ráno vstávám v moci. Tento den chodím ve vítězství. Toto ráno prohlašuji, dveře jsou mi otevřené. Tento den prohlašuji ochranu nad sebou. Mařím úmysly chytráků, aby jejich ruce nemohly dokonat svůj plán. Milovaný, tato ranní modlitba je tvým štítem. Tak to vládneš. Přikazuješ světlu, aby zazářilo. Přikazuješ nebesům, aby ti byla nakloněna. Rozptyluješ každý plán temnoty. Od tohoto rána prohlašuj, že tvá rodina je ochráněna. Tvé podnikání je požehnáno. Tvá pomoc přichází. Milovaný, ráno není jen čas, je to brána. Žalm 24.7 říká: Pozdvihněte se, brány, a přijde král slávy. To znamená, že každý den má brány. A pokud jim nepřikážeš, obsadí jej duchové. Ale když se ráno postavíš, prohlásíš a uchopíš brány a uvedeš krále slávy nad svým dnem, toto tedy prohlašuji, že tvé brány jsou zabezpečeny, tvé dveře jsou chráněny, tvé hodiny jsou pokryty. Žádné zaklínání nenajde výraz ve tvém dni. Nad tvými financemi prohlašuj Deuteronomium 28.12. Hospodin ti otevře svůj dobrý poklad, nebesa, aby dával déšť tvé zemi v pravý čas a žehnal všem skutkům tvých rukou. Dnes se nebesa otevírají nad tvými financemi. Skutky tvých rukou jsou požehnány. Každé prokletí marné práce je zlomeno. Každý plán ztráty je rozptýlen. Prohlašuji, že dnes nebudeš mít nedostatek. Dnes nebudeš žebrat. Dnes si tě najdou zdroje. Dnes tě najdou pomocníci osudu. Nad tvým zdravím prohlašuji Exodus 23, verš 25. A on požehná tvému chlebu a tvé vodě a odejme nemoc z tvého středu. Každý šíp nemoci vyslaný proti tvému dni se vrací zpět. Každý plán slabosti proti tvému tělu se rozptyluje ohněm božím. Dnes je tvým dílem síla. Dnes je tvým dílem životní energie. Dnes tě žádná nemoc nepřemůže. Nad tvou rodinou prohlašuj Izajáš 54.13. Všichni tvoji synové budou učeni Hospodinem a pokoj tvých synů bude veliký. Tvůj dům je ochráněn. Tvé děti jsou zajistem domě. Žádná zbraň zmatku neuspěje. Žádný šíp rozdělení neuspěje. Žádná tragédie nevstoupí do tvého domu. Nad tvou obnovou prohlašuji Zachariáš 9.12. Dnes vám navrátím dvojnásobně. Dnes je tvým dnem dvojnásobné přízně, dvojnásobného požehnání, dvojnásobné obnovy. Vše, co bylo ukradeno temnotou, je vráceno. Vše, co bylo uneseno čarodějnictvím, je uvolněno. Vše, co bylo v noci pohřbeno, je vzkříšeno krví Ježíše Krista. Pojďme nyní a veďme boj. Krví Ježíše Krista dnes mařím každé spiknutí proti svému osudu. Ohněm božím rozptyluji každý satanistický plán naprogramovaný do hodin tohoto rána. Boží autoritou podle Joba 22.28 říkám, vydáš rozkaz a stane se.
Proto prohlašuji, že dnes má cesta září. Dnes můj směr prospívá. Dnes mé světlo nemůže být skryto. Dnes můj osud postupuje vpřed. Podle Žalmu 91:7. Padne jich po tvém boku 1000 a po tvé pravici 10 000, ale k tobě se to nepřiblíží. Každý šíp namířený proti tobě dnes padá k zemi. Každý plán ničemníků se hroutí. Každý úmysl nepřítele je zmařen. Prorocky proto tedy říkám, dnes je den, kdy někdo vstoupí do dlouho očekávané přízně. Dnes je den, kdy něčí slzy budou obráceny ve svědectví. Dnes je den, kdy něčí modlitba bude rychle vyslyšena. Tak praví Duch Boží. Brány tohoto rána jsou ti otevřeny a nic je nezavře. Modli se nyní s intenzitou. Krví Ježíše Krista pokrývám svou dnešní cestu. Ohněm Božím rozptyluji každou léčku na své cestě. Boží autoritou prohlašuji žádná nehoda, žádná zlá zpráva, žádná náhlá tragédie. A Kristovou smlouvou prohlašuji, mé kroky jsou vedeny vpřed. Žálm 37:23 říká, kroky spravedlivého upevňuje Hospodin. Dnes jsou tvé kroky vedeny. Dnes jsou tvé cesty ochráněny. Dnes tvé výjití a tvé vcházení je požehnáno. Pozvedni svůj hlas v uctívání. Pane, ty jsi můj štít toto ráno. Ty jsi má ochrana, má sláva, ten, kdo pozvedá mou hlavu. Ty jsi ten, kdo korunuje můj den dobrotou. Nyní to zapečeš dekrety. Krví Ježíše Krista je toto ráno požehnané. Slovem Božím je tento den zajištěn. Ohněm ducha je každý zlý plán zrušen. Ve jménu našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Amen.